pane Matys. Taky jsme ji prohlíželi. Není na tom ta vaše Líza zrovna nejhůř? No, to bych prosil. To musí poznat každý, kdo jen trochu stroje rozumí. Tak prosím. Učedníci a mají lepší oči než celý pan přednosta Podrouže. To se mi líbí. Já slyšel, že půjde Líza do opravy. Podrouže ti nechává stát ze steku. Náš dva, to nemá rád. To je to. Jo, to není jen tak nějaká lokomotiva. Dostal jsem jí novou. Jak přišel z fabriky. Vezli jsme tenkrát pana prezidenta Masaryka na Slovensku. Člověk za ty leta lecos se strojem prodělá.